Dobré ráno. Vítaj. Ježko, no to není možné. Je. Dobrý den. Dobrý den. To mohl vědět, že zaspím. To už nestihnu. 5:40 možná. Ale je to přesné, paní. Od dnešního dne to jezdí přesně. Po ránu a humor. Ano. 6:55. Ano. Jeden autobus vám jede i 6:60, pokud se tady dobře ví. Mně tak 60. A té vesnici je to horší, no. Dobré ráno. Dobré, jak pro koho teda? 7:09. Co to je za čas? Ahoj. Ahoj. Ježíš Kristus. Vítajte, teď. Co se tady děje? Jeda, a ty jsi Kerry. Svoboda. Počkej, Pavlica. Ty jsi Pavlicu. Ne, teď já jsem falešník. Já falešník, ano, ano. No, a už to jelo? Tož ještě ne, když to stojí, že? Tož to mě mohlo napadnout, ano, ano, ano. Já jsem se ti vůbec nemohla vypravit. Krmím kačenu, však už poslední, víš? Tak se něsi vyňuchá jedna škaredě krmí, jsem jí říkala. Zítra tě pichnu a bude pokoj. Pak jsem nemohla najít kabelu, tož počúvaň, tuto počúvám, kabelu, víš? Ano. Všecko v ní mám, ona je ti ohromná na kolečkách, dívaj se. Pěkná. Všecko v ní mám, pak si říkám, Lido, hni se, lebo se nikam nedostaneš. A to vždy to jede. Teď ti to dneska i neví vůbec nikdo. Co? Co? Tož najeli jsme na to IDS. Kam jdeš? A já nejdu nikam. To je integrovaný dopravní systém. Já tož co na mě řveš? Však já ještě nejsem tak hluchá. Teď. Tož, ale je pravda, že jsem ti vůbec nerozuměla, co? Dobře, já vám to teda zkusím vysvětlit. No, no. To nějaké tela v Brně. Ale. Ne, ne tela. Nějaký chytrák. Já chytrák. Chytrák. Neměl co dělat, tož nám pošteloval autobuse, víte? Tože to bude jezdit prej. Lepší, bude to na sebe navazovat. Z Kozojdek se dostanete až do Brna na jednu jízdenku a můžete jet autobusem nebo vlakem, to je úplně jedno. No a toto všecko má být rychle, levně a kvalitně. A vidíte to. No, tož víš, chlapče, my to s dědou furt říkáme. Tam na vrchu nemají co dělat a tož vymýšlejí takovéto kraviny. A o to levno, počúvaj, o to levno. To máš jak teď v obchodě ty jogurty, 3,80. A počkaj po svátkoch, najméně 6 korun. Já ti to říkám, 6 korun. Všecko zdražuju, teď já mám ráno telefon. Jdeš do obchodu. Telefon a... mám. Já tož bá, telefonu, však já tě nebudu rušit. No čau. Ne, já se tady projdu. Jste. Dobrý, v Lipově, no pohníte se. Kam jdeš to, no? Já tady stojím z jednu tetinu na zastávce, no. Já jdu do Vesa. Mohla se s ní asi zblázním, pohníte. Do Vesa. Ahoj. Jej, Danečku, jakou má pěknou bundu. Kde jsi za? Já tož bát, ano. A tož tak se na tebe dívám, chlapče. Tož ještě studuješ? No už myslím, ne. Však vypadáš už trošku tak na staro. Tož už někde děláš, že? Ano. Ale já jsem tě onehdá viděla s takým malým děvčátkem chodit v kostele, víš, tím prostředem šel dopředu. No, už mám dvě teti. Já dvě?
tož počkaj, a tož to už si aj ženatý, že? No. Áno, áno, tož tak to má být, tak to má být, no. No a kam jedeš? Já tě jedu do vesela. Hrozného mám zařizování. První letím k Ťamanovi na papučky, víš? Tak to švihnu přes tu křižovatku kolem Minaříkového. Doufám, že mě neuvidí doktorisko jeden. Budu rychle utěkat, víš? Počuvaj mě. No, počuvám. Tak letím do Švadlenky, tam zháňám gumu do gatěk. Už tu to, co mám, trošku se v nich požmorím a už ti to cítím, jak mě padají. A to já mám ohromně zlepšovák. Já tam dám druhou gumu a gaťky jsou jak nové. No a počkaj ještě. Jdu do toho Lidlu na tu Lukanu. Naši mladí počúvania. No, já vás počúvám, jistě mám. Aha, a tož má, poskakuj trošku. Naši mladí, jenom z té Lukany chcú vařit. Jenom z toho. Dojedu k nám, nasmrkává mě do kastrolu. Babi, tož je to z Lukany? Tož říkám, no báže je to z Lukany, báže, děti moje. Tož z čeho jiného? Lukana drahá, no, jak potvora. Teď já už mám tady ten odvoz. Tak. Ja, tož, ale to je škoda. Já jedu do toho veselá se nejak brzo dopravte. Já tož báne mistra a tož jeďte hlavně opatrno. Ano. Tolikých nehod je, tolikých nehod, však já se divím. Dobrý den. Já bych tě málem nepoznala, Lucínko, dobrý. Tož kam ty rosteš, děvčico? Tož do výšky a i do šířky dívám se, že? Tož to musí být, to musí být, to víš, bez té šířky to nejde. No, no. A ještě studuješ? Naša Hanička ano, ale už to letos bude mít hotové. 6 roků tu školu dělala, představ si to. Jsem jí říkala, ty se ani nevdáš, chudero, nevdáš se. No, ale teď jsme si s dědou zase říkali, kdo nám bude chodit na to pole, všetci jsou studovaní a nikomu se nechce. No, já ještě taky studuji a také. Kam jedete vy? No, jedu do Veselá. Mám hrozný zařizovaček. První jsem chtěla, aby mě zavézl děda. Ale prej se to teď neoplatí vytahovat auto z garáže, že prej to lehko odvezu autobusem, tož za 10 korun, tož kde pošetříš tam, no ne? Za 10 korun? Tož bá, říkal děda za 10 korun. No to musíte přidat tak nejmíň za 15. Cože? No. To jsou vydrži duši. Teď jsem to říkala tému mladému, už neví, já to vyzdražím. Jde. Bože, děvče, co, počkaj, ještě jdu za hentu. Pání, dobrý, dobrý. Pani, a tož vy tady jako co? Vy jste ta, tento, ne? Já tady provádím monitoring. Monitoring tady provádím. Co? Monitoring. A to, a co? Mě si nevšímejte, já zde pracuji, víte? Vítaj, do vám kdo pracuje? To je prac. A co furt na kole, děvči, co auto si pořiď? Bože, Jarečku, jedeš také do práce. Já letím z pošty, to ti bylo, tam bylo lidi, hrozné to bylo. Já jsem myslela, že to ani také, také jdu. A starosta ty kopce tady zvíhá. Novou zvíhá to hever. To už to, to je, uvere. Tož nejelo, však tu stojím, ne? Jsou ráda. Tož a ty co? Já jsem myslela, že to nestihnu. Letím z pošty ještě. Ale sedni si a tě netrefí šlák, prosím tě. A u doktora jsem byla. Ale, a tož co? Co nového? No teď by mě měl měřit ten tlak, teď to bucha. Yeah. A tož vykládaj, co? Tož nic, no tož mě řál, vážil, jsem se ho ptala. Aj vážil? Jsem se ho ptala. Doktore, co mě vážíte, snad mě nebudete kupovat, no. Hned jsem dostala. Ale tlak, jo, tož ještě, s tím jsem prošla, no a, ale šúchal se. Ale... A vědíš, jsem říkala, pohodni si, nebo jak mě ten autobus ujede, já s týma bacilama tam v té čekárně sedět nebudu. No ba, ještě něco chytneš a budeš to roznášat po dědině. Že? Já jsem tam byla předevčírem. Kolik tam měl lidí dneska? Až o to, odsýpalo to. Předevčírem nikoho. Došla jsem, chtěla jsem si počesat těch mojich 5 chlupů na hlavě. Nikdo ti tam nebyl, ani jsem se nestačila počesat. To se ti podaří. Poté. A říká mě, měřím vám tlak. Bez toho to nejde, však to víš. No. Naštěstí mě nevážil. No. A počkej. Říká mě, páni, počúvaj. Tlak jak mladica. Tož to už jsem mu nevykládala, že místo 2 prášků, jak mě předepsal, tož jí 3. Ano. Ano. Co já se s tím budu, prosím A tě. Můžeš to? Já v mojich roko. Já už jsem poloviční doktor. Já už vím, co si můžu dovolit a co ne. A co jdeš po nákupoch? A tož, jedu do Veselá, víš. Jdu na gumu do gaťky, však do gaťek, tož do gaťky. Však jdu na ty jedny, jenom do těch růžových, těch žlutých, to mám ještě dobré, tu gumku. Ale... A počkaj, říkala mi Šárinka Lipčíková, že prej má tam levné ty křidélka.
zlevněné na polovinu, tož za 14 korun, tož ne. To. Tož jsem si vzala takovou to kabelu a jedu na to. Bagáž, však včera jsem s ní byla a neřekla ani slovo. No však počkej. Ale tož to ona zapomněla. Na 14 korun. No na 14 korun. Kolik to stojí celé, když 14 je polovina? Já nevím. Tož korun. Počkej, si to zečtu, 28. 14 je dobré, ne? No. Co hledáš? Počkej, tož mobila, já jsem si ho nechala na stole, Lido, pošťaně tvojeho. Tože... Pošťaně, já musím zavolat dědkovi. Tož ty neprovoláš ten srédit. Ale... Počkej. Já ti potom dám pět korun. Naša vladá si to dává do ponožky. Tož jsem také, víš, vytáhla. Dědová, dědová, už má Ďura, už to zašívat nebudu. Ďura na tři pálce, tož co? Podržně ten seznam. Ještě, že máš ten mobil stejný, jak já. A ty máš číslo i na velebného. A i na toho na Pavku, ať je to jedným vrzem. No! Co, Lidunko, Lidunko, tady Jiře, já jsem si pošťala mobila, dětku. Ale já jsem tady také, Tonečku. Sedí. Počúvaj, dědo. Lida říkala, že Šárinka má ve veselu zlevněné křidelka. Na 14 korun. Prý na 14, no, prý tě čuje. No, co myslíš, kolik jich mám vzít? A jaké budu, jaké budu? Tondo, to jsou ty, co ti velice chutnali, jak byl u nás a říkal... No ticho buď, dědo, ten potem, to si ještě vyjasníme. No, co myslíš? Vzít to. Dobře. A kolik? Kolik toho mám vzít? Já beru 4 kila. Dědo, ona bere 4 kila, vezmíme 6. Dobře. No však těž se, dojedu. Ano, těž. No, s Bohem. Jiřo, děkuju. Tož to bylo úplně nevinné. Mě ti odletěla v kupelce ta kachlička a on šel náhodou kolem a já náhodou jsem pekla ty křídelka. A však já ti nic Lido neříkám. A on ti Lido, co to pečeš? Já ti nic neříkám. Tak jsme se k tomu dostali úplně nevinno, úplně bokem. Nic ti neříkám. Chudák malý. Nazdar, babi, kam jdete? Vítaj! A co si jdu nevzadovat? Ne, přestaňte. Vy byste mě potom nepustili ke slovu. Já jsem se vydal na cesty. Moje Aně napsala na lísteček, co mám všecko nakoupit. Já, tak jdu nakupovat. No, ale včelkaj nevím. No. Ty si mám koupit tu jednu ozónovou jízdenku nebo tu dvojozónovou. Na internetu psali, že si mám koupit radši tu dvojozónovou. No ale zas nevím, jestli mě to vyjde časově. No. Co? No nehlejte tak blbě. No, já se radši zeptám šoféra, ten by to měl vědět, že? No. No, ale tím nebavte ně, ať mě neujede autobus. Lido, já snad skočím pro doktora, on je Mišuge. On se zbláznil. Ta Mařka s ním má trápení. Chudera malá. Lidi, opitý už dopoledně. Však z něho netahuo. Ale to já poznám. Já vím všecko. Já vím všecko. Děda. Toto je hrozná. Dívaj, ta baba si tam všecko píš. Ale co si tady pracuje, prosím tě. A kam jdu důle? Že byl do Kněžduba. A co by tam dělal? Tam není žádného rozumného obchoda. No. Ještě jsi to vzpomněla. A že byl do Strážnice. Ale však tam nemají žádný ten supermarket. Ještě ne, že? Ne, to by mě naší gajde dali vědět. Jdu ale opravdu ticho, ta baba všecko, co zřekla, si zapsala. Ale ona pracuje, nevšímaj si jí. Nepracuje. To bude špizůrka, ještě nás zavřu. Dobrý den. Vy nejste otáč, že? Já vás vůbec neznám. Ne. Ne, že ne. Ale právě jsem se za vámi chystala. Za náma. Provádím zde monitoring. Chci se vás zeptat, jak jste spokojeni s IDS. Já, s čím? S IDS. O čem mluvím? Ale ticho, s integrovaným dopravním systémem. Tož to já vám, paní, řeknu. Ano. Teď mě o ten vykládal mladý falešník. Ano, ano. Prej to vymyslelo nějaké tela z Brna. A je v tém, jenom zmatek. Co? Tož co teď? Paní. No? Jste velice špatně informovaná. Já jsem velice dobře formovaná, to nemůžete věřit, že Jiřo? No. Teď je hodchýňa Blaženka, sedí na té autobusové zastávce na těch informacích. Tož ten to musí vědět. Že?
No tak no. Paní Blaženku neznám. Ale v tomhletom případě se jedná o vypracovaný projekt. Přesně vypracovaný projekt. Podívejte se, nebudete nikde čekat déle než jednu minutu. Vystoupíte z autobusu, půjdete přímo na vlak, či z vlaku na městskou hromadnou dopravu. Jezdíte do Brna například. Ne, já jenom do Veselí. Či do Hodonína. A já do Žeravin jenom na Žbytov, dál jsem. No, to nevadí, ale určitě to v budoucnu využijete. Podívejte se, všechno na sebe úžasným způsobem navazuje, všechny spoje jsou provázané, IDS vám ušetří čas a poslouchejte mě, především peníze. Ale paní... Což v dnešní době není zanedbat. Peníze si ho hlídám aj sama a čas, ten je organizuje děda. No. Co vy mě budete vykládat? Já musím pracovat, nezlobte no, se. Ano. Lido, co? Lido, dívaj se. Henu kostela stojí moje kolo. Já si říkám, a já furt děláš ty kostele. A já ho od pondělka hledám. A... Boženku, 3 dny. Ale ztratil se, vidíš. No. Ale to jsem ráno zbyla toho našeho chlapca, že něho ztratil. Jejda. To mu musíš koupit čokoládu. Já bych to také jsou nemožitý. No, děvčico, jestli vůbec ti zpověď pomůže. To já vyvedst. A já tak zapomínám. To je strašné. Ale že jsme to vzpomněli, no. Ten kostel. A já co? S tebou neponesu toho 19. na té mši ty svaté, ty dary obětní. No, neponesu. Já už si netrufám, já než se v té lavici postavím. No. Ruky se ně třepnou. Ale bájřo, já ano, však já tě chápu, já jsem to samé. I mrdere to ne. Samé. Ne. Nohy se ně klepou, ruky. Tože ale počúvaj. Naší toho 19. jdu na jakýsi koncert. 20. mají podnikovou večeru a to, že to mám dojít domluvit za velebným prý na toho 21. Posun. Tož musím za ním jít, no aby mě to udělal. Tož no, ale kdy půjdeš? Však odjíždějí na ty exercicie. A kdy? Tož na povedňa, však to včera hlásili. Tož diata. Tož já tam zajdu zrovna. No běž, že jsme tu. Dokud mám odvahu, jdu. Hlídaně tu kabelu a Jiřo, jak pojede autobus, tož ho zdrž. Ne, že ně odjedeš. No neboj. A hlavně ně drž palce. Jdu. No. Já. Pochválen buď Ježíš Kristus. Oče, to jsou já, otrava stará. Já bych od vás něco potřebovala, ale z vrchu to nepůjde. Budete muset zejít důle. No počkám, to žbá. Viděla jsi to? To bylo jak vatikánské okno. Lido, on už trénuje. Já ti říkám, ty budeš ještě na stará kolena vozit buchty do Vatikánu. Víš, co by to stálo, táta? Tož to jsou já. Ano, no a já bych tam něco potřebovala. Nemáte tam toho psa? Tož aby mě nezežral. Ne. Tož, ano, já vím, ale vypadá, tož. Kolik to může stát do Vatikánu? Možná lepší by bylo je poslat to poštu. Je autobus! Lido, autobus! Tož, jejda, pane, počkajte, Lida je na fáře. Ne, jej, nepočkejte. Paní, prosím vás, řekněte lidi, že já už jsem do Veselá autobusem. Ano. Jedenkrát do Veselá na nádraží, děkuji. Jedu do Veselá, jedu nakupovat. Mám tam hrozně moc práce. A Lida říkala, že jsou tam hned přidelka. Tož je prosím, že ty přijdeš u nás. Já tož nejde to, no, však já vím, velebný pane, já vím, no. Tož ponesu to já s Jiřou, máte nás na svědomí, no. Budete se dívat na nás. Tož ano, tož s pánem Bohem. Jenom si pořádně zamkněte. Ano. Paní, je to vždy ta Jiřa. Autobus vás právě odjel. Ale když jsem mi říkala, ať ho zdrží. Vaše přítelkyně vás počká ve Veselí na Moravě. Já to je pěkná přítelkyně, ano. Tam vás bude čekat.
takže musíte počkat. Tože ale co je teďka jede? Podívejte se, když ještě chvilinku počkáte, pojede vám spoj číslo 921 na žíraviny. Tož to jsou žíraviny, děvčico, ano, pardon, já to tu neznám, žíraviny. Cirka za 10 minut. Tože ale na žíraviny já nepojedu, když na žíraviny je to o 3 koruny dražší. Tož co tam máte dalšího? No tak podívejte se, dále vám jede spoj v 10.45 spoj číslo 924. Uj. Ano. Ne, tož musím počkat. Musím počkat. Musíte. Vyřizovala jste si soukromé záležitosti. Ale bá, Jiřa je těla. Lidi to tady říkám. Tož podrž ten autobus. Nepodrží. Od měšťanky už je taková, od měšťanky. Kdyby se mnou neseděla v té první lavici před panem řídícím, tož do teďka je neumí číst. O počítání ani nemluvím. Toto snad není možné, toto není možné. Kamarádka, toto je kamarádka. Kde to mám, ty pirulky? Dá se si to... Vítaj, děvčico. Za tě lékla. Vítaj, kam jedeš, co? Ale to, že jdu do Veselá. Ale zatím jsem zjistila, že to poměnili, všechno ti to ujíždá, a možná za to hentá DS. Ale ne, to máš z toho, že se furt bráníš tej technice. Kdyby jsi udělal papíry, tak se ti to nemůže stát. Ale papíry, papíry. Víš, jak to dopadlo naposledy, když jsem řídila ve Vinohradě? No to nevím, ne. Tata musel zpravovat všechny sloupky. Jsem si spletla jedničku a zpátečku. To je řval ještě 2 dny poté. Co ti budu vykládat? Ba, víš co, ale musíš si také uvědomit, že jsi v ušlechtilém vozidle. On je v tanku na bojišti. Já to ba, tobě se to mluv. A co ty to máš tady, ukáž? A to je odmyslenia. Tož už se ti to rozjíme, co? Ale kde? Já jsem si myslel, že se moja tým kastrolke netrefí, no. Já, tož trefila se, co? No, aspoň se ti rožlo. A ty jdeš kterým? Já? No. Kam? Co bych tam kdesi dělal? Mě do toho vietnamského Babylonu nikdo nedostane. Mě stačí tyto lhocké markety. Jakože já bych také nikam nejela. Hmm? Ale mladáňa vyslala, víš. Oni na mě, ty moji mladí, ve všeckém tak spoléhají. Já nevím, co by dělali, kdyby mě nebylo. Myslím nic. Nic. Ti by se měli. Ale víš co, nebav, nebo ne, Maška Jurčička vykupí všechny rohlíky, já už jdu, ahoj. Tože ale to už jdeš pozdě na rohlíky, ty vozá po půl devátej daj na mě, ty už tam nebudu, já vím všecko. Já vím všecko. Tože ale, aj bych si dala rohlíčka, úplně to cítím. Už jsou aj hladná, aj fručko bych si dala, už mám aj žíze. Určitě se mají to nějaké deko zhodila, co tu stojí. A já jdu. Co se budu? Pani, já si skočím jenom hejkaj do toho obchoda. Kdyby něco jelo, tož pro mě doběhněte a stačí, když zakřičíte Lidohu! A já jsem to hned. Ale to nelze. Já nemůžu, já zde pracuji, já nemůžu odcházet. Ale když člověk chce, jde všecko, co mě budeš vykládat. No tak počkejte, tak bychom se mohli domluvit. Vy byste mi mohla koupit jedny lehké majnky. Co? No cigarety bych potřebovala. Jo, tož toto já, děvčico, nepodporuju. Když to máš na tém napsané, že to způsobuje smrť. A potom ti ani ty boty do špic nepomožu. V tom případě vás ujede určitě i ten další autobus. Ano, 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 ano. Toto mi udělal schválně bagáža jedna. Chce se projevat do Veselá. Teď je to opačí a už to vím. Stoj! Zastav ještě, já chci vysednout! Stoj! Už jsi tady. Lido, už jsou tady. A tož to jsem byla jenom na otočku. Tož jak ani mě nemluv, prosím tě. Dojeli jsme na nádraží a ty dveře udělali. A jeli jsme zpátky. Tož mě vás volat. Však žveš po dětská jak tur, tož co zneřvala v autobuse. A tož tak jsem se lekla, že jsem to zapomněla, no.
No a u železáren už nebudu vystupovat a ťápat zpátky do města. A tož to máš, ne? Se svézu a teda. Ale to mě ten chlapec od setku udělal schválně. To mě udělal schválně. Ale ne. Určitě ne. Sedni si. A co ty užíš? Tož byla jsem hladná. A ještě mám aj dvě fručka v kabelu. Ale Evička Kubišová nenakrájela tej šunky toho lovacu. To je ti úplně bez tuku. Vidíš, a mě nakraje vždycky jenom godhaj. Tobě šunečku. Tož to víš, já se s ní velice dobře znám. Vidíš? A co to je za šunku? Tož ta lovac šunka. Bez tuku. A. Jak to jíš úplně? Cítíš, že je to bez tuku. Lidu, a možu to aj normální lidé? Tož to ti nevím. Ale počkaj. Mladá nenavédla na tu udělenou stravu. Tož to teď spolu jako jedeme. Víš? A to co je? Co? Tož ta dělená strava. Poštívej se. Já jsem salám a ty ten rohlík. Co? Se rozdělíme a hotovo. Já tak, dělené, aha. No, kusni si, dobrý je. Mně chybí ta šunka na to. Tož ta už není. Pani, tož vykládala jste několik dní despoju. A krom toho, co jste měli chála ujet, mě ještě nic rozumného nejelo. No ale vy se pletete, paní. Už vám jel spoj číslo 920 přes osadu Žíraviny. Žíraviny jsou osada? To byla vždycky dědina, však to je moja rodná dědina. Já to tady neznám, víte. A Kozojetky? Kozojítky. Ale vy jste byla zrovna v prodejně, no tak nedá se nic dělat. Tože letoně řekněte, od kdy jezdí autobus na Žeraviny z vrchu. Však to vždycky jezdívala ta harmonika, ne? Od Kněžďupa, ano. No, tak, jak se v té pěkně jezdívala, třípalo to. To teda vím, asi to bude, víte, proto, že v rámci restrukturalizace a reorganizace toho integrovaného dopravního systému došlo ke změnám. Autobus na ty Žiraviny jezdí zřejmě z toho směru Veliká nad Veličkou. Velká. Ano, ano. Kuželov. Tak tam jsem kdysi byla na kole, tam je ten mlýn, že... No aspoň něco znáš, děvčice. Aspoň... Takže no, zřejmě počkejte, je to tak. Počkejte, to ten autobus na Žeraviny nejde odůsta. Však teď o té mluvíme. Lido, poštaj sem ten mobil, dělaj. Tože ale to už mě dlužíš na méně 50. Já ti to potom dám, nebo to hodím do zvonečka. Ale nedělejte, paní, nedělejte z matky. Ale... Všichni jsou informovaní. Ale paní, vydržte. A komu jdeš teďka i volat, že tady aspoň? Prst. No. Janinka. A které Janince? Tož našej, však je ve škol. Jani, tady babka, počúvaj. Autobus vám jede. Cože, co jsi říkala? Že ale máš já hodinu? Tady. Že máš hodinu? Tož ale autobus vám nejede od toho. Od ústavu, ale od no. Kostova, to včel změnili. No, kdo tě má? Prosím tě, kdo tě má? Joška Pavlicu, vdaj něho. Joško, tady tetka, počúvaj, změnili autobuse. Ty děcka by se nedostali dom, pošli jich ke kostelu všecky. No povykládaj to tam. Pani. On je to vypu. Pani, všechny veřejné instituce jsou informovány o veškerých změnách. Zbytečně děláte paniku v té škole. Ale co vykládáte, však blekotal, co si já? On autobusem nejezdí, on jezdí jenom na kole. No, takže já se mu vědět. Nedivím, když vy jste na něj... To já bych taky asi blekotala. Všemku, jak se dostanou ty děcka, aby stihli potom udepět. Nezlobte se, já musím pracovat, ale ano? Však běž, už jsem vám všechno řekla. Ano, aby mama nečekala doma. Jiřo, protože když je budu čekat... Ale furt nemyslí na ty děcka. Co to máš na hlavě? To ti udělala Janíka Pravdová? Ne. To jsem si koupila u těma na čepicu. Dobrá. Ukáž. No já ti nechci nic teda říkat, ale ukáž se ně. No ano, když naši toto mají doma. Chodí haftem na ty fanfrbály. Když to je paruka. Paruka ne, neříkaj, moje. Prosím tě. To nemůže být paruka. Já jsem tam došla a říkám, těma nechci něco na hlavu, aby to hřívo. A oni dají toto a řeknu husté, husté. Ty ta vždycky tak dožereš, Lido. A postupovala by země, že? No! Však toto je jasné. Tož příště já vem, prosím tě, tož toto, ty to nevíš, že vždycky koupíš nějakou takovou hovadinu. Ale co? Co ti nic nelubí, co já si? Jejda! Co? Dobrý den! Dobrý. Kdo to je? Počkej.
Dneska jedete sám? Sám, a. Že? Proč to je? Počka. Dneska. Já tož počkám. Dneska hrají pouze já večer, víte? To kdo to je? Haničky, ten kamarád. Tož z Panské ulice. Šikovný, že, chlapec? Je to šikovný, no. Ale kamarád, kamarád, za chvilku z toho bude svatba. Je to šikovný. Budu se brát. Však tak to má být, ano. Tož je velice šikovný. Od vrchu až důle. No, ano, no, ano. No a o té svatbě, ano, tož pěkný, ba. Vypadá jak inteligent, že? To poznáš podle tej duhej šály. Tož ale, ať odbočíme od toho fešáka. Podívej se hned na těch dvoch. Kde? Tož hned na těch. Kde? Jak jsi jich viděla? Já vidím až za rok. Dívej se na to, jak se tam cic mají. Tož válec se ne. Na staré kolena se mám na toto dívat. Pohoršení, co je... Dívej se. A to ti ještě něco řeknu. Ten chlapec tam už najméně 6 roků bývá. Ne. Já se divím tej Pavlínce, že to znesa. Já bych to neznesla. No, ale však z vašu Haničku ten Ondřejk také už bývá nějaký pátek. Já tož ale oni by se vzali, ale nemůžu. Nemůžu. Tož nemají kde bývat. No vidíš. Ale počkaj, řekli je, babi, nestaraj se. Náš Jožo, Jožo, stoj! Co je, co je, co se děje? Já se s ním svezu. Vezni mě do... Počkajte, Haničko. Počkajte, já jsem zeseděná už. Jožo, říkala mě Anka z Důlka, že ten váš pes běhal včera po Dolňansku. Dávaj si na něho pozor, on je velice pěkný. Dává. Jak ti ho někdo přivře, už se s ním nezhledáš. Už se s ním nezhledáš, daj na mě, já vím všecko. Já vím všecko. Pojď, a to žijte opatrno. Ano. Počkajte, Jožo, ty se hlavně podívaj, kde jsou ty křídelka vyrobené, ať zase něco nekoupíš. Ano, nebo. Jeden, pojďme, nemám čas. A jeďte opatrno. Opatrno. Tož jak to jedeš, Berto? Takovou malou bugatku. Jsou zvědavá, jak ta Jiřa v tom veselu bude vystupovat. Myslím hubu napřed. Já to žele, oni mě mohli vzít? Tuto Jiřu nic nenapadne. Nic. To je také těla, však počkej, až dojedeš, já si to s tebou vyřídím. Od měšťanky taková. Od měšťanky. Toto ani nikdo věřit nebude. Ona ani odjede. Ona ani odjede, šarpaže. Toto snad není možné. A co táto nádhera? Nacvičuje. Smím vás na chvilinku vyrušit. Ano. Vy určitě nejste místní, že? To rozhodně ne. Já taky ne. Nejste náhodou, nebo takhle, náhodou nejedete do Brna? No to ano. No vidíte. Jedu. No a já se vracím do Brna, do naší firmy. Tak já vám můžu nabídnout místo ve svém voze. To by bylo fajn. No. Tak můžeme jít? Tam parkují Mitsubishi, tak. Určitě máte i oheň, že? Ano, ano. Já myslím, že si celou cestu budeme mít o čem vyprávět. Ano. Víte, já miluju vážnou hudbu. Já Bedřicha Smetanu, ale spíš tu Smetanu. Já také. Ale to nemohli říct, že zháňají Smetanu. Já bych jim řekla, že je nejlepší v Lidlu. Tož to já bych jim řekla, kam mají jet. No, Táňa také nevzala. Vidíte to? Vidíte to? Starej babi, to si nikdo nevšimne. Nikdo. Paže, paže, toho ochmelí jedného krásavca velikého, toho si všimla hned. Ano, ale baba, ještě za sebe budu platit šrotovné. Na staré kolena, tak toto dopadnu. Co ty tu ještě strašíš?
Já to žiju do toho veselá. Ještě furt? Teď já už jsem byl ve strážnici, když jsem si tam koupil postřík do vinohrada i s nůžkama. Ve veselu jsem byl. A i jsem... ve veselu? Na poliklinice pro výsledky. No, a ve Votoně jsem si koupil šroubky a i s moždínkama. A i s moždínkama. Dívej se, ještě není poledně a už jsou zpátky. Takže já doma stihnu ještě oběd, tož utěkám na ten oběd. Měj se, ahoj. A kolik tě to stálo? 20 korun. 20 korun? Tož on za 20 korun objede půlku okresa. Já už jsem utratila v obchodě 300. Co mě tam vnutili ty prošlé saláty? A kde si čeho? Tož toto teda ne, toto teda ne. Však já nejsou hloupá, ne? Toto teda ne, toto ne. Počkejte. Jedni, zmačkni jedna. Dědo, zvihni to! Zvihni to! Co tam je? Zadru... Aha, dát guchu. Dědy, to jsou já. Tvoja Lido. Já tu sedím ještě na té zastávce. No ono ještě nic nejelo. A Jižu vzali jakýsi s červeným autem. A ono bylo velice malé. A já bych se tam nevlézla. No. A i ta baba neodjela. Dědy, co děláš? Mně nevadí, že si čteš noviny. Nevadí. Ale vytáhni to auto z garáže a dojeď pro mě. Toškám na tu zastávku. Sedím tu jak kvaka. Všetci budou za chvilku vidět, že jsou hloupá a neumím nastoupit do autobusu. No, tož baže tu čekám. Tož co bych asi, kam bych šla? Do obchodu už nepůjdu. No, tož ba, tož ti děkuji. No. Teď na co? Já potřebuju IDS. Teď já mám dědu. Můžete se s tím vaším IDS škrapkat na zádu?